Čau lidi, já jsem Unos a já vás tam další videa na Čík jsem fičet. No, nemusel by to tak řvát. A já vás tam další videa na Čík jsem teda fičet teda a tady musím... Teď mě třeba bude v krku, takže se mi bude blbě točit. To nechci. Tak. Škoda, osem se, že okřídlo nějak bude bez toho, bez... Se mi líbilo, by bylo okřídlo nějak... Jestli se byl UG. Tam něco bude, nebude. Tak nic. Tady nemáme nic, a takže... Tady ten myslím, že můžu prodat. A koupíme stejně jako z 18 tisíc. Tady to Brno třeba. A vidíme se na bitvu cechovnu. Škoda. A všichni jsme prohráli. Tohle hodíme do záchodka. To pak ještě mám teda to a to pak ještě vidím zvláštní video. Teď si nám dáme něco. Guarenku, jo to ne, nemá ty šperky. Ty šperky. What? Teď jak jsem zase hrál forku, tak trošku nezvyk. Tam zřejmě chtěl jsem z Eliky. Výborně, vyhrál jsem. Jak budete chtít další videa s nějakýma fanouškama, jako třeba z Razorem, jako byl minule, tak už je nezapomeňte napsat. Do komentářů, skvěl. Čekaj, za kolik jsem dal, jsem za milion, ne? No se podívám do videa, když tak se to tady pozměním. A dáme si teda úkol, třeba tohle. A jdeme na S15, tady už. Tak. To nechci, taky ne. Sídla 44, jo, to se hodí, super. Tak na to se tohle riskujem, škoda. A koupím z inteligence, tak to se vůbec neplatilo, ale tak OK. Super, dokonce do alba mám, jo. Mám teď pěkný kryt, takže teď si zvýším. Na arénku si dáme. Hosky, pěkně. Tam se zase v toho, jo. Tady se nic neděje. Break tam dáme aspoň třeba dva zlatáky. A něco někomu píše CG. Komu CG? Ne, yeah. Hajzo. Já vám kážu, aha, jsem se dal už aráníku, škoda. Tak se dáme ohavnou gremlina. Ten na 100% nepadne, ale tak já ho někdy zkouším, třeba můžu mít štěstí a může padnout někdy. Dáme se tady toho S17, já mám opět kratší lítku, to jsem měl totiž. Čekaj, to je, jo, tady potom, tož. Tak to už je tady pozdě, co? Čekaj, ne, tak tady, jo, tady. 51 výdrž, to ne, a 50 obratnost, to je jo, obratnost celé levnější. Podívám se, když tak, co mám v albu. Lak. Aha, tady ten mám. Jo, takže tohle se mi bude hodit do alba. Jo. Super. Tak, čeho kolik mi to přidalo. Ho, 130, super. Myslíme si...
obrátku. A zbytek dám třeba do cechu. Na David 02. Udělám si na David 02. Protože to je Razor, jako jak jsme měli s ním minulý díl. Oh, tak to vlastně bohužel nedá. Pojď, pojď, pojď! Nemá šanci, ale... Oh, hezky, hezky! A pojď, pojď, pojď! A pojď kryt! Hezky, ale pěkně. To se budu muset zachraňovat. Jasně. Aspoň jednoho jsem sundal. Oh. Ty vole. Jsi ho sundal. Hezky. To by mohl dát. Super, pěkně. Pěkně, pěkně, pěkně. Dáme se teda pod zemí, ne ještě arénku. A pojď kryt. Pěkně. Tady to spíš zkusím. To se dávám líp než toho. Druhýho. A tak asi nedávám. Ty vole! A to se mě, to jsem mu ráno skoro sundal. Takže vysvětneme S18. Yes! Konečně pořádná hůlka, ty vole! To na to už tady čekám. No konečně pořádná hůlka, ty vole. Smějte, jak jsem jen nedvedl damage. Damage. 262 až 576. No ty vole, teď si nám podzemko hned určitě. No a kdo si teďko vsuná? Čekat. Se podíváme čekat. Kámoše. A na druhou, a na kámoše, že na Razora. Já chci sundat. Jo, úplně. Krásná. Navrhnu na tohle. Dojít mi to do Gence, tak to se možná ani nevyplatí. Pojď a padni, padni, padni. Jo, jo! Oh, oh my god! Ty vole, mě padla epická hůlka na levelu 13! Ty vole, to se děláš prdel! Oh, ty vole, oh shit! Ty vole, hezky. Yes. Oh. Ty vole, hezky. No a teda předpřijel, že si skupím teda rovnou tohle.
Co mám tady za předmět? Jo, tak to se mi bude určitě hodit, tady to. No a ještě S27? To je jo! Byla epická hulka, to je. To je dobré, to je dobré, to je dobré. Gishik. Jo, přesně to chci dneska udělat. A dneska bych tu chtěl vytočit trošku malinko nějaký ty houbičky protočit, protože bych docela nutně potřeboval lepší opasek. Čokolád. Vidíte to minerál s inteligenci. Tak, pojď opasek pěkný. Ale to už jsem dokončil úkol dneska. To je nějaký rychlý dneska. Nebo spíš to video bude dlouhý. Fakt pěkně. Tak to už já koupím. Co se hlavně koupím je tohle. I found, ne, ten našel, to je, I look, look for, gilde. Hej, tak tady tu hulku si koupím, to možná bude lepší. Ale zkusme si ranenku. Krása. Ale to oboj se mi přidal, jo. Skeleton. Já jsem rád, že jsem po oboru po 25. Jsem moc na ty ciky. No a to je z dnešního videa asi tak vše. Pokud chcete další video, určitě nezapomeňte dát like, napsat do komentů. A ty vole, já to je úplně super tohleto. Koukejte tohle na levelu 13. Já se můžu podívat třeba... Nemá, kdo potřebuje nějakýho. Hej, já na to zautočuju nějakýho bo prostě strašně víc, vidíte? Tyjo. Tak, tam se další questík tady. Nebo počkat, jo, můžu i arénku. Takže, teď jsem třeba průzkumníka. A teda v jakýkoliv prak, kromě modrého. Jo, takže třeba tenhle prak. Oh, tak já si teď doplňuji album. Chci prostě teď nějak dobře doplnit to album. Protože je to album je fakt důležitý. A hlavně bych, protože já si potřeboval mě vexpit, protože já si teď vůbec nikomu nedávám, tady to. Bych mohl, kdybych tady toho teď můžu dát, tady snad jediný, koho teď můžu dát. A kdyby mi padla kosa nebo kytara. Kytara mi může padnout od stovky, myslím. Fajn, se můžu podívat. Oh my god. A ta je slabá, ta kosa. Oh, pěkně, epic, epic, epic. To má pěkně epiku. A jsme to líp, jak on. Tady toho máme hotový, jo. Tvrdu, oni všichni prostě epiky, prostě.
Na 104, jo, on už má hotový, jo. Jo, tady mám kol. Za 3 minutky. Nějaký úkol na 3 minuty. Hodí se. A v jaký olovu teda padá kytarka? Zpívám teda na 3000. Oh. Hele, Chicken Master. Dvarce jsem potom zašli spadnout. Kde je na takový to na věže? Jo. Já mám 75, kolik má třeba? Ne. Tam má 75. 75, 76, nebo to měla jedna z toho, 78, a to je průzkumník, 82 dokonce, mágo je, 77, tak to je docela slabý, pěkně, tohle bude borec, a mě zajímá třeba tady ten, 76, Ježiš, já furt natáčím. A to, ježiš, tak to má. Tak to je slabé. A má epic. O, tak to je hodně slabý. Epic, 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 epic. Jo. Tyčím to, jak prostě se sundají. Ten díl, jak se sundají podzem kanály, jak se. Jak se sundávají lidi, jo. Teď je pozice 4000. Čekaj, potřebu. Na ten má epic. A ten je slabý. Pojď. Pojď! Proč vyníme takový štěstí? Zkusím ještě jednou. Tak to asi ne. Ještě jednou. Jsem blázen. Jebat na ně ty vole, když jsem si ho málem dal. No to je jedno, takže zatím čus.